What the fuck, kámo, vole, jsem poprvé zapnul Fortnite, vole, po 10 letech, nedělám si prdel, já to hraju každý den. Jdem se kouknout, kámo, je to tady, ty vole. Dobrý, dobrý. Uklidni se, uklidni se. Jdem se kouknout jako první na Save the World, protože vlastně v tom saveku, že jo, jak bych to řekl. Chci vědět, jaký jsou tam updaty a jaký ne, že jo. Takže se jdeme kouknout jako první na saveku. Jo, dobře, máme tady něco. OK. OK. OK, wow. Wow. Wow, OK. Nevím vůbec, co se teďka stalo, ale OK. Takže... Kámo, to je hustá hudba. Jo, a odhádám si... Počkej. Čau, Filipe. Kdo tam? Kdo tam? To jsem já, Tom Rip Fortnite. Jo. Wow, kámo, co to je? A víš, jak jsem se zase přejmenoval? Ne, a je mi to jedno, ale... What the fuck? Ostra potřízko to... Oh shit, kámo, to co to je, ty vole? Ty kráso, tak jakoby... OK, v Save the World to mě ani nějak nezajímá, tak jako teď ten Battle Royale. Tenhle thriller už jsem viděl. Wow, kámo, už jsem chtěl říct, jo, ještě si děláš ze mě srandu. Ta hudba? Co to, co? Ragnarok? Climb. Next, kámo. Oh shit, to je on ten borec. Černé srdce. Hybrid. Kámo. Ten pačuch se posral, ne vole, what the fuck. A ok, tady kámo něco novýho. Něco nám přibylo novýho. Vykřičník, tady. Dělej, ne, dělej si ze mě srandu, snad tady nebude žádný kraken, ne, nebo něco takového, kámo. Tady, kámo, what the fuck, tady novej. Uuuu, shit se, ne, ne, kámo. What the fuck, ty challenge? To jak udělali nově. Wow, páni. Wow, OK. OK, dobrý, tak to je na mě moc hoši, já jsem vždycky jakoby rád něco nového v shopu, kámo. Wow, fishstick! Jo, to vím, že oni udělali tu pirátskou, ta byla v tom thrilleru. Wow, kámo, to nemůžeš myslet vážně. Nicméně, ty kokos, to je boží tady, kámo, ta sopka, ty krávo. A ta hudba, to není možný, ta hudba. Ta hudba, kámo, já nevím ze sejvka, jestli se mi to buglo nebo ne, ale když se mi to nebuglo, tak jsem strašně rád, hej. Kámo, OK, jdeme se na to kouknout. Takže tady máme ty piráty, tohleto. Tady máme nějaký... OK. Glider, dobře. Jiný. Hej, čekej, tady ta hudba, kámo. Čekej, hej, ale mně se asi bugla hudba, já totiž slyším furt z toho sejvka. Mně se bugla nějak hudba, hoši. Takže to jo... Já asi dám tohleto. Mně se bugla hudba, tak nic. Tak kašleme na hudbu a jdem se kouknout na skiny. Wow, kámo, jiná kobra. OK, hustý, nějaký portál, tady vidím, jo, zvíře. To vypadá jak Scooby-Doo nějakej, vole. Tady jsem, jo, tady všechno jsem zhlídnul. OK, gonga. OK. OK, mapa. Hele, a tady lidi... Další glider. Tady si můžete všimnout, že zase Ice King a ta jeho Queen, tak kámo, že zase povstanou ty jejich potvory, protože Fire King taky bude mít své potvory a takhle to prostě půjde. OK, další glider. Krumpáč. OK, další pes, pirátský. Pěkný. Tady banán, kámo, ten je roztomilej celkem. Co to je? Jasně. OK, vrab. Tady další. Je tam nějaký nový skin líknutý? Vypadá to, že ne. OK, škoda, že neslyšíme ten zvuk. Tady liška. Nějaká. Jo, tady to je ten borec na poslední. Tak to je boží, kámo, to je jinak boží, wow. Oheň. Kamu nějaká elfice, what the fuck? Kamu nějaká ohnivá burka, ty vole, tady. Hustý. OK, černá liška, nebo dogr, nevím, co to je. Chobotnice, OK. Nějaký borec. Wow, to vypadá dobře, ty náboje. OK, jinak nějaký pes, tady zlatý, dobře. Je tu kost. OK. Angry vulkán. Star power, OK. Wow. To... A kámo, je to tady. Dobře, Titan tady. Tady a blížíme se k poslednímu týru. Gemstone. Kámo, to je bore, hej, na 99. týru, kámo. Jo, vy sbíráte toho Master Key a takhle jako, a tady to je ta hlavní, kámo, postava jako, jo, tady v té sezóně. 25 000 oponentů, no nic moc, hlavní postava, čekal jsem to lepší, ale dostali jsme jakoby Ragnaroka, kámo. Čum novýho Ragnaroka, když dám edit style, tak si tady můžu dát Ragnaroka, jakoby takhle, čekej, takhle ne. What? Kámo, tak co jsem to tam dostal teda? Ragnarok. Víte v tom nějaký rozdíl, hoši? V tom tam nějak nevědím, jo, tady je bez... No tady, nicméně tady by měl být bez té helmy jako, ale dobrý. Jako by měl být bez té helmy, ale tak nic, to jo, tak dáme si tady ty favorite, že chceme. Tady, mně se teda jako líbí ten black, kámo, ale ten hybrid taky nevypadá špatně. No, OK. Nějaký denci? Ne, nic. OK. No nicméně, my se jdeme kouknout do hry, že jo, co jiného bychom dělali asi, že jo, takže já počkej, já si dám public a jdem se kouknout do hry, lidi, jdem se kouknout do hry, uvidíme, jak to tam bude vypadat. Tady, kámo, ty vole, strašně moc challenge. Už jsme Battle Pass tier 6, to je super. Já bych chtěl ale ten styl, kámo, na toho Ragnaroka, edit style. Nevím, jak se to tam nastavuje, ale vím, že by tam měl být Ragnarok bez masky, jenom s vousama a měl by vypadat jak nějaký kostlivec, úplně jak pirátský kostlivec. Jako kdyby návrat Ragnaroka, chápeš, ne? Kámo, já chci vidět tu mapu, ty krás, já se na to třesu úplně, hej, hoši. Kámo, kde to jsme? Kde to, kurde, jsme? My jsme v pravěku, nebo co, ty vole? Já si musím nastavit Ne, já na to seru, pro vás lidi, všechno. Já si vždycky nastavu grafiku jakoby na míň, aby se mi líp hrál. Kámo, kde to jsme? My jsme v pravěku nebo co? What? Ten efekt, kámo, toho stromu jak spadl. Kámo, kámo, co ti jebe, co ti dává, hej, jak se to změnilo. Frosty Flights úplně stejný, tady... Tady, co to je, nový blok, a tady, kámo, úplně nová lokace. Kde je Tomato? Tomato není. Děláš si ze mě srandu. Já jsem Tomato, kámo, to byla moje nejlepší lokace, tyva. Hej, hoši, ale neříkejte mi, že tohleto, kámo, nevypadá úplně jako wow. Ale ty praskliny... Jo, říkal jsem si, kde jsou ty praskliny. A tady jsou ty gejzíry právě na to. Ty gejzíry. Tady jsou právě ty gejzíry, že jo. A vlastně na to, když skočíte, tak ono vás to vypustne. Kámo, to co to je? Wow, ta pirátská loď tamhle, hej. To má to úplně pryč někde. Nevím, jak se mi bude hrát, já teďka jakoby nechci nějak nastavovat jakoby horší grafiku, já totiž hraju rád horší. Kámo, ale ta hudba, teda ta hudba, ten zvuk těch ptáků, nezměnilo se třeba ještě něco. Takže přibyla nám nový lokace. Lazy Lagoon a Sunny Steps, OK, tady furt praskliny. A taky pocit, že ty praskliny jakoby budou jakoby furt, nebo jak bych to řekl. Wow. Jak se to úplně změnilo, jako luxus celkem, no. Tady je ta pirátská loď, ta se mi líbí jako hova. Tady je nějaká pirátská zátoka lidí. OK, kámo. Jdeme se kouknout, co náš kapitán veze. Tady je jeho fotka, kámo. Oh shit, tady je týpek. Já mám nastavenou nějak divně senzitivitu. Jsem v podpalubí. Jdeme do podpalubí. Kámo, tady jsou děla a já vím, že... Kámo, ne, jako fakt. What? Děláš si prdel, kámo. Ne. First person, jako vážně, ten nikdy nešel. Takhle, jakoby. To ne, to stíjeme jenom. Kámo. Jako nějaký pirátský fighty tady nebo co? Wow, kámo. Vůbec nepobírám, co se s tou hrou stalo. To je libovka jak svině. Kámo, to je bomba. Se mi líbí jako upřímně. No nicméně lidi, já doufám, že se vám tady to video líbilo. Pokud vám zanechte like, odběr, koment. Není co řešit, kámo. Určitě si užijte novou sezónu, kdo hraje Fortnite. A mějte se hezky, kámo. Určitě očekávejte brzy highlighty. Takže ahoj.